Ahoj zločinu je tu další díl podcastu Opravdové zločiny. A i dnes pro vás máme jeden speciální mikropříběh, tentokrát ze severu Čech. Tam se místní mladík rozhodl velopit obchod. Nešel teda po zboží, šel po penězích, protože ukázaná platí. Vzal si na cestu střelnou zbraň. Tou teda začala vyhrožovat přímo majiteli obchodu, ten mu vydal veškerý finance, co měl v pokladně, no ale mladík si všimnul, že má za sebou na poličce lahev drahý whisky. Takže chtěl i tu. No a v tu chvíli reagoval majitel teda dost překvapivě a říká, to by ještě nebylo 18. Chci vidět občanku. A kluk byl tak štronzo z toho, že mu to občanku opravdu ukázal. Takže ve finále byla občanka na kamerách a byl velice rychle zatčený. Kdyby šlo všechno tak snadno, tak nemáme o čem natáčet podcast. Dnešní díl přináší George, moderní aplikace od České spořitelny, se kterou jde všechno hravě. Opravdové zločiny. Dobrý den, ahoj. Vinčujeme, hezký den. A vy, co sledujete YouTube, tak jste si mohli všimnout. Je zpátky. Je zpátky. Hnus place, prosím vás. My jsme to říkali uh, lidem na besedě kteří byli, že často jste si psali o to, že jste znepokojení z toho, že ta, co která, ta, která vypráví, tak vlastně úplně na jiném mm -hmm. místě, než jste byli zvyklí, tak jsme se rozhodli, že zavedeme Hnus Place. Hnus Place je toto. Tak aspoň jsme se mohli všichni ověřit, že trpíme mírnou poruchou, a že jsme trošku autisti a že prostě nemáme rádi změny. V pořádku samozřejmě. A teď pro vás mám jako příběh, který... Já jsem o tom viděla hrozně zajímavý dokument a... Je to příběh, který vlastně trvá až do letošního roku a mám to pro vás i jako s updatem, že budeme moct jako klidnějc spát, jo. Ale samozřejmě jsou tam momenty, kdy se budete tlout z do hlavy, ale asi nejvíce než na začátku, takže Laťka už se teď v té uchylnosti bude jenom snižovat. Mám pro vás teda příběh, který začal v roce 1977, kdy v létě měl odstartovat teď samozřejmě přijde takový to, tak teď už nemůžeme jet ani na skautský tábor. My už vás prostě, my už vás nepustíme nikam. nikam. Jo? Už jenom takhle blízko jsme k tomu, že budeme doma prostě zamčený a nebudeme vlejzat a nikoho zdravit a vlastně ani kurýry nebudeme přijímat, protože to je taky nebezpečný. Jako, takže teď si škrtáme skautský tábor. Jo? Rok 1977 a měl se teda konat skautský tábor, kam každoročně vyjížděly dívky z celého toho státu. Bylo to v Oklahomě. A celkově na ten tábor jezdilo okolo 140 tábornic a 30 vedoucích. Ten tábor se konal už od roku 1928 takže v roce 77 započal svoji 49. sezónu a bohužel teda pro všechny skautky to byla sezóna poslední. Na ten tábor vyrazili i tři děvčata, Karla Willight, Susan Ewing a D. Elder, který byli přiděleni jako vedoucí do tábora Kiova. A protože ten tábor byl rozdělený do různých jako oddílů, jo, a tohle byl teda oddíl Kyjova, tam bylo celkem 27 dětí a právě tenhle ten oddíl se potom stane místem vraždy, která teda bude potom trápit obyvatele Tulzy ještě dlouhý desetiletí. Náš příběh je o Lori Farmer, Michelle Hughes a Doris Milner, který odjeli jako spousta jiných dívek právě tady na ten tábor a domů už se nikdy nevrátili. Ten tábor začal 12. června 1977 a dívky teda odjížděly autobusem hromadně, svážely tam jako autobusy po skupinách. Hrozně zvláštní je, že zatímco Lori a Michelle se strašně těšily na ten tábor, tak Doris řekla svojí mamince, že si na ten tábor nechce a loučila se s ní jako větou, že už se jako vidějí naposledy, což je prostě úplně vystřelený do vesmíru. Její maminka to říká a novinářům potom v rozhovoru později a samozřejmě, že se jí to jako vrací. do teďka, ta věta byla plácnutá prostě dítětem a kdyby se neodehrálo to, co tady budu popisovat, tak by se na ní nikdo nespomněl. Bohužel prostě ta maminka to má v té hlavě do teďka. A ta holčička nemohla tušit, co je tam jako čeká, takže samozřejmě to bylo takový spíš, že se jí bude jako stýskat mm -hmm. a, a vlastně nevěděla úplně, jak to dát najevo. Uvnitř uh, každého stanu v tom táboře byly dvě palandy a uh, mohly se tam dívky svítit jenom baterkama a v noci svítily v celém táboře jenom petrolejové lucerny, které byly umístěny u toalet, aby k ním potom v noci třeba holky jako trefily když potřebovali v noci na záchod. Stany v tom kempu byly umístěny poměrně blízko u sebe. Bavíme se jenom o té uh -huh. jo? Teď ta je prostě pro náš příběh důležitá. Jenom stan číslo 8, ve kterém bydlela tahle ta trojice dívek, byl poměrně bokem, schovaný mezi stromama a byl nejdál od ohniště a hlavní budovy ze všech těch stanů. Onen osudný večer si dívky už kolem sedmi hodiny večer schovaly ve svém stanu před deštěm a celý kemp se postupně ukládal ke spánku. V noci slyšela jedna z táborových vedoucích, Karla Velight, z lesa jakýsi Lomos. Vzala si baterku a vyrazila na oblídku těch stanů. A ona sama to potom popisovala tak, že to byly takový zvuky jako vrčení, chrčení, že měla jako strach, že by to mohlo být nějaký divoký zvíře. Mm. Tak tím, že zjistila, že to není nikdo z toho tábora, jako kdo by tam někde bloudil, tak se vrátila zpátky do svého stanu. Později se teda z výpovědí svědků zjistí, že kolem třetí hodiny ráno slyšela jedna dívka v tom táboře výkřik a druhá dívka měla slyšet volat někoho maminku. Kolem 6 hodiny ráno zazvonil tý Karla, tý vedoucí budík, který měla nastavený jako brzy, aby stihla všechno, co potřebovala mm -hmm. ještě předtím, než se vzbudí zbytek toho tábora. Na ten tábor jezdila už roky, ona tam jezdila původně jako skautka a postupem času se dostala teda na pozici vedoucí. A právě ona se všimla po cestě na toaletu a spacáku, který teda do dálky zářel pod stromem u cesty na okraji tábora. A ona, že si jako říkala, tak někdo dělal nějaký bordel, tak ten spacák chtěla pověsit, aby uschnul, protože přes noc padala rosa. Když ale přišla blíž, tak si všimla, že v tom spacáku leží jedna z dívek ze stanu číslo 8. Ona k ní teda přiběhla a zjistila, že dívka je nahá a evidentně bez známek života. První, co napadlo tuhletu Karlu, bylo, že ona to fakt popisuje právě v dokumentu na Hulu, že já teda nevím, jak tomu došla, ale v tu chvíli asi jí to jako problesklo tou hlavou, že se to děvče teda v noci zbudilo a třeba ji vyděsilo nějaký divoký zvíře, když šla na Aha. záchod a jak jako utíkala, takže třeba se blbě praštila, že trefila strom jo. a omdlela a prostě ono, že se blbě trefíte třeba do spánku nebo něco, tak to může být jako fatální. Vzbudila další vedoucí a taky táborovýho lékaře a teď jakože, že máme tady teda mrtvou holčinu, tak ten táborový lékař běžel k ní a zjistil, že teda už není jaký pomoci. Zbytek těch vedoucích zbudil ten tábor a ty dívky schromážily v té hlavní budově, aby by neviděli tuhle tu mrtvou spolu bydlící v podstatě. Nicméně Oni teda konstatovali smrt, že teda přivolají policii a bylo jasný, že už se holčičce nedá pomoct, ale jak velký průšvih to teda ve skutečnosti bude, to v tu chvíli ještě nikdo netušil. Než policie teda dorazila, tak oni schromáždili všechny ty dívky a u toho rovnou kontrolovali, jestli jsou zbylý tábornice v pořádku. Nakonec zjistili, že dívky ze stanou 8 chybí všechny tři a ve stanu je navíc ještě krev na dřevěný podlaze toho stanu a byly jako zbytky krve a bylo vidět, že tu krev se snažil někdo jako setřít. A byly krvavícá cákance i na stěnách toho stanu a ty zakrvácený hadry, kterými se pokoušel setřít někdo tu krev, tak potom byly nastrkaný v těch pacácích. To 13. června v 8 hodin ráno Šerif Green Waver věděl, že teda bude potřebovat větší pomoc, že na to nestačí jako místní policie a požádal o pomoc státní úřad pro vyšetřování Oklahoma. Když ta policie dorazila na místo, tak právě zástupce tady z toho státního úřadu tak konstatoval, a to pro mě bylo teda hrozně překvapivý, že oni zjistili, že vedle toho spacáku, kde byla ta mrtvá holčina, tak byly další spacáky a oni je nerozepnuli. Takže až když přijela ta státní policie, tak rozepli i ty zbylý spacáky a zjistili, že tam jsou všechny ty holčiny narvané v těch spacácích. Samozřejmě, že a už jako jim nebylo pomoci, ale ten policista pak říká právě těm novinářům, že to nechápe, že jako reálně přece to rozepneš a co kdyby no některá z nich žila, nebo jako ještě si jí dalo pomoct. Každopádně dívky byly teda po smrti u stromu, u příjezdové cesty, pak teda přivolaný policii a lékaři, nezbylo než konstatovat, že všechny tři ty dívky jsou mrtví. Lori a Michelle byly obytě k smrti, a Doris byla uškrcena. A jak se zjistí později, tak i znásilněna právě. Ta Doris byla nalezena jako první. Uh -huh. Ta byla nahá. Bylo teda jasné, že tábor skončil, takže teď tam máte ty holky, musíte začít jednat. takže se přidali informace výš a pro dívky teda předsedkyně skautské organizace na rychlo autobusy. Rodičům do té oklahomy dali, nebo do té tulzy dali vědět, že se stalo něco teda špatného a že se děti vracejí domů. Rodičům těch třech mrtvých dívek se dalo vědět, že teda se stala tahle hrozná věc. Ty o tom byly informovaný telefonicky, ale těm zbylým rodinám se neřeklo, jako co se stalo. Aha. Takže tam popisovali, normálně jsou, jsou i jako na internetu k dohledání, v tom dokumentu jsou použitý záběry, jak ty rodiče čekají u těch autobusů a nevědějí, jestli se jim vrátí to její dítě. Jako fakt. Oni dali vědět těm třem, kterých se to týkalo, ale oni řekli, no ale stala se tady tragédie, prostě nevím, jestli tam padlo, jakože někdo zemřel, předpokládám, že jo. A tam pak právě popisovala nějaká ta maminka, že jako nevěděla, jestli si tu dítě vrátí. To že čekáte u toho autobusu a říkáte si tak, pane Bože, a hlavně, ať moje dítě přijde zpátky. A hrozně rychle se rozšířilo to, že se teda odehrála tahle tragédie. Takže během toho jednoho dopoledne byly na místě mé novináři, takže když ty holky odjížděly těma autobusama, tak už to natáčeli ty novináři na, mé na kameru, už tam byly i reportéři a bylo to teda velice rychlý. A a teď ty obyvatele té Tulzy logicky napadlo, jako co se stalo, teď měli všichni strach, teď jako půjde někdo po těch dalších dětech, půjde někdo po nás. Ty tři rodiny už teda věděly, že už se jim ty dcery a sestry nevrátí. A začalo se jako spekulovat, co se mohlo stát. Zjistilo se potom zpětně podle některých zdrojů, že v táboře ještě v dubnu toho roku a, pobývali táboroví vědoucí. To je takový když se sejdou hmm. všichni a řeknou si co a jak a, a popíjí se a podobně. Takže ráno tam byl nalezený ručně psaný vzkaz, a, kde bylo psáno, že jsme na misi zabít tři dívky. Ředitel toho tábora to považoval jako za žert a vyhodil tu poznámku tenkrát. Týden před vraždami pak místní rančer oznámila, že jeho dům byl vykraden, a později se zjistilo, že část toho ukradeného majetku byla pravděpodobně použita při tom zločinu. Takže jako nějaký indicie tam evidentně byly, ale tak jako nezrušíte tábor jenom proto, tam najdete jako poznámku nebo že prostě vykradli někde nějaký barák jako okolo. Důstojník dálniční hlídky Harold eh, Berry byl prvním policistou na místě činu. A ten našel teda jednu sedu otisků bod vedoucích z tábora Kijova na místo, kde bylo to tělo, nebo všechny tři, ale kde bylo nalezeno to první. Podle všeho se vrah ke stanu přiblížil teda ze zadu, odhrnul celou tu toho stanu a dívky ve stanu překvapil. Lori a Michelle byly pravděpodobně teda zabity ještě uvnitř toho stanu, čemuž teda odpovídají stopy krve nalezený přímo na těch stěnách, že je jako byl a tím, jak ta krev jako cákala, takže pocákal ten stan. A pak našli i čmohu, jako tý krve. k Máte uprostřed toho stanu ten hlavní mm -hmm. ne, stožár nebo pilíř. Prostě tu, tu hlavní, ten hlavní kůl. Takže v úrovni ramen tam byla jako čmoha od krve, takže se policie předpokládala, že on teda vynesl ty dívky v náručí k cestě, kde je odhodil v těch spacácích. Ovnitř stanu nebyly nalezeny žádné otisky prstů, které se teda pokusil útočník utřít nějakým hadramem nějakým ručníkem a byl tam nalezený otisk boty v velikosti 9,5. Doris Milnerová, ta která byla nalezena teda nahá, měla v ústech roubík, byla uškrcena a znásilněna a ta policie se celou dobu teda domnívala, že ten útočník šel po ní. Že vlastně on zabel ty zbylý dvě, aby se zbavil jako rušivých elementů a světků. Mm – -hmm. A když to řeknu hnusně, tak tu Doris se jako nechal nakonec. Na spacím pytli, ve kterým byla Doris i na jejím těle, potom bylo nalezeno sperma. Na pásce, kterou svázal vrah oběti, byl nalezen jeden vlas, který nepatřil ani jedné z dívek. A kousek od těch těl byla nalezená taková ta obrovská svítilna, ta baterka, mm -hmm. oldschoolová. Ta byla oblepená černým pytlem, by na odpadky, mně mm -hmm. to přišlo, aby jako nezářela tolik, jo, že neměla vrah jako menší svítilnu a ta byla právě ukradená na té farmě. A na té svítilně byl nalezený otisk, ale ten teda nebyl nikdy nikomu přiřazen, protože byl jenom částečný. Bohužel teda právě ta skutečnost potom sehrála roli u obhajoby při soudu s podezřelým. Lano a páska byly také nedávno ukradeny z farmy asi míly od toho kempu, kemp Scott se jmenoval, ale farmář měl alibi a prošel dobrovolným testem na detektoru lži, takže byly vyloučeny ze seznamu podezřelých případných. Policie postupně vyloučila všechny muže, kteří v době vraždy byli v kempu a pátrala po lidech, kteří byli místní, že by mohli jako vědět, jak to tam vypadá, že jo, znát umístění toho tábora. On jako na první dobrou jako nebyl úplně vidět, že byste jeli jako po hlavní cestě a řekli si, je tábor tady vykradu stany, to vůbec ne, ale že ty místní jako věděli. A do hledáčku se jim dostal jistý Jean Leroy Hart. Tomu v době těch vražd bylo 34 let a vyrostl jenom necelý 2 kilometry od tábora. A příběh toho Jeana je hrozně zvláštní v tom, že on na střední byl velice dobrý hráč amerického fotbalu a měl fakt jako našlápnuto na to, aby byl jako dobrý, že i jako na výšku by se dostal, i stýpko by mohl mít a tak ale on se teda vydal po té střední na temnou stranu zákona. V roce 1966 unesl dvě ženy, které byly navíc těhotný z nočního klubu. Uh -huh. Neptejte si mě, co dělali dvě těhotné ženy v nočním klubu, nevím. Odvezli je na odlehlou cestu, kde je teda svázal a znásilnil. Přivázali ke stromu a nechali tam osudu s tím, že jako si myslel, že zemřou. Uh -huh. Ale ty jedný se podařilo se dostat z těch provazů, odvázala tu druhou a ty dívky to přežily. On byl nakonec souzen za znásilnění a únos a navíc mu teda ještě připsali na seznam čtyřnásobný vloupání do nějakých baráků jako v okolí. Ty ženy navíc popsaly, jak se později zjistilo, že mělo u toho znásilnění jako podivně chroptě, což si potom někteří jako spojili s tím, jak ta vedoucí slyšela ty divné zvuky, že nevěděla, jestli to není divoký zvíře. Což znamená, že on tam mohl v turbu jako být reálně. A po odsouzení ten Hart utekl z vězení, ale dlouho na svobodě nezůstal, vloupal se do dalších tří domů. A pozor, on tedy ty vloupačky provedl v době, kdy tam spali majitelé těch domů. Což jako se asi moc nebál. No. A brzo byl zase chycený, odsouzený a prosím vás, měl si odsedět 305 let. Protože on byl samozřejmě utekl z vězení a páchal další, mm -hmm. ba, páchal další zločin. Takže a už mu to jako narůstalo, jenže on z toho vězení zase, prosím vás, utekl. Když policie teda začala potom Hartovi usilovně pátrat v souvislosti s těma vraždama v kempu, tak spousta místních a původních obyvatel a to měla tomu šerifovi hrozně za zlý, protože on byl z původních obyvatel Čerokiu. Mm -hmm. A ta komunita tam je hrozně silná a oni to brali jako osobním stů těm původním obyvatelům. A policie se pak nakonec začala i domnívat, že vlastně někdo z těch původních obyvatel toho Harta schválně skrývá jako u sebe doma, protože mají ten pocit, že jsou náležitosti a mají pocit, že jim je jako křivděno na základě toho, jo. že to je teda původní obyvatel. A hrozně zvláštní moment nastal ve chvíli, kdy policie propátrávala ten tábor za pomocí těch psů. Oni chytili stopu, ale prostě po nějaký době ta stopa zmizela. Úplně jak když jako luskneš prsten. Tohle se chytili lidi a začaly se šířit legendy o tom, že ten útočník by mohl mít nadpřirozené schopnosti a dokonce opravdu věřili příběhu, že teda on provedl to, co provedl, a pak se změnil v ptáka a uletěl. Aha. A proto jako zmizela ta stopa, ta policie to teda taky nedokázala nějak jako uspokojivě vysvětlit, jo? že hmm. prostě jdete po stopě a najednou prostě puf hmm. a není. Takže ty legendy teda, tak lidi tomu samozřejmě chceme, samozřejmě, chceme strašidelné příběhy. Při prohledávání toho okolí byla ale ve skalách nedaleko kempu nalezena jeskyně a v ní se našly brýle dioptrický, který před vraždama někdo ukradl jedné z vedoucích, taky červený spodní prádlo a fotky dvou žen. Ona byla jako roztržená, byla to jedna fotografie a vypadala jako, že je ze svatby. Mm -hmm. Asi dva týdny po vraždách nahlásil na policii místní farmář, že viděl Gina Harta na svahu za svým pozemkem. Agent Hervy Pratt, což je původní čeroký, dokázal dobře stopovat a našel dokonce i nějakou formace čtyř ohnišť. Tam byly i utrhané filtry od cigaret a použitý cedrový dřevo, že tohle v kompletu se jako používá ke kouřovým rituálům indiánským, že on jako dokázal ještě... Aha. Takže všechno jako ukazovala na toho harta a dokonce dokázali spojit toho harta s tím, že on měl na té svatbě snad i fotit. Jak byly ty dvě holčiny na té svatbě, oni zveřejnili ty fotky a ty holky se přihlásily a všechno jako by vedlo teda k němu s tím, že... Uh, Nedopalky těch cigaret, co byly nalezeny u těch ohniž, byly poslány na testování a ukázalo se, že je na nich uh, krevní skupina nula, jako měl hard. V místě té jeskyně byl otisk boty, který měl stejnou velikost jako ten nalezený ve stanu. Bohužel teda, potom obhajoba přišla s tím, že Hart měla jinou velikost boty. Ale tak reálně, jako když jdete páchat zločinu, můžete vzít větší, menší botu. jako trošku se na to připravíte. No a protože stále probíhalo vyšetřování, tak policie hlídala ten kemp a z hlavní budovy si vytvořila takový jako kancelář. A hlídkující policisté si všimli, že k tomu táboru jako chodí lidi. Všimli si různých siluet ve křoví a tak, ale nikdy nechytili nikoho konkrétního. A tak oni chtěli zjistit, odkud ty lidi jako chodí do toho kempu. Takže natáhli nějaký nylonový lanka, aby poznali, odkud jako přichází, že se to jako přetrhne. Ale nikdy jako nečapli za ruku někoho jako, tak mohli to být třeba jako zvědavci, že jo? Nemusel to být nikdo konkrétní. Každopádně, a jeden ze zdrojů, já jsem čerpala hodně jako z takových těch jako místních novin a tak, ale v tom dokumentu to nezazní, že policie ústupu do hlavní budovy jednoho neobjevila tašku a v ní byly růžové ponožky a pár tenisek s napsaným jménem Dennis Milner. Obojí bylo mokrý. A takže nevím, jestli, jako uvádím to proto, že to ty místní zdroje uvádějí, ale jako evidentně to nepomohlo jako k ničemu dál. Až po deseti měsících pátrání dostala policie typ, že se Jean Hart skrývá u svého kamaráda Sema Pigeona, který měl žít v Třipokoví chatě někde na samotě a tam ho měl skrývat. Policie začala chatu sledovat a když ten Bidjon vyrazil ven, tak vtrhla dovnitř a Hart tam skutečně byl, takže ho zatkli. A zatýkali ho 6. dubna 1978 a při tom zatýkání se ho měli zeptat, jestli ty holčičky zabil a on měl jenom jako oceknout, tohle mi nikdy nepřišijete. Jako takhle, když si vezmete, že už se dělal za znásilnění, za únos, za nějaký vloupačky, nebyl to úplně jako svatoušek, do toho nějaký nepřímý důkazy, tak si říkáte, hele, máme Jenomže no. ta jeho obhajoba byla velice silná a hlavně ty média byly hrozně ovlivněný tou komunitou těch původních obyvatel, který hrozně to stavěli jako na tom, že vy nás jako šikanujete, protože jsme původní obyvatelé a chcete nás odsud jako vyštípat. A on měl opravdu jako velký množství příznivců, takže když ho přiváželi k tomu soudu, tak normálně je to jak když přijede Justin Bieber na koncert. Takže oni ho vedli a, a, kolem stále ty davy těch lidí, co ho jako pozbuzovali. A obhajoba teda pečlivě rozebírala případ toho žalobce, s tím, že teda krvavá stopa ve stanu byla příliš malá na to, aby byla hartová, on měl mít velikost bod 11. Otisk na té baterce se mm -hmm. neschodoval s jeho otiskem, ale tam právě se k tomu vyjadřuje potom aktuálně šerif, který je v té tulze, teď šerifem, a tento jako řeší je právě říká, tohle byla hrozně. Že možná byla chyba, že ta žaloba vůbec použila to, že ten otisk našla, protože on se neschodoval s nikým, protože byl neúplný. Hmm. Takže oni jako řekli, no ale není to prostě hmm. v otisk a oni, když ho chtěli použít jako důkaz, tak vlastně se tím jako naběhli na vidle. A potom, že ty vzorky odebraný z dívek, že byly neprůkazný, ani se nedokázalo prokázat v té době, bavíme se o roku 78. Jo. Takže ty metody DNA a tak byly jako na začátku. A nebyly průkazný ty důkazy, jo? Že třeba našel se vlas, ale oni nedokázali ho spojit jako s tím hártem. A ta veřejnost teda věřila, že celé to obvinění je motivovaný rasovýma předsudkama. A bohužel teda ještě pro ten případ státní návladní, který celou dobu jako říkal na ty kamery, no to je prostě hard, máme prostě jedinýho, jako možného podezřelého, tak ta obhajoba vyšťourala, že ten státní zástupce nebo státní návladní celého toho případu už má podepsanou smlouvu s nějakým nakladatelstvím na knížku o tom případu a na ty práva, že jo? Takže oni to na něj vytáhli a řekli, no tak to je jako jasný, že jo, takže ty jsi tady vykonstruoval případ, který chceš jako uzavřít, chceš, aby to tak bylo, abys mohl vydat tu knížku, strašně mu to osolili a mohl být stokrát čistý, ale prostě ten případ to v podstatě jako potopilo. A přestože i ten šerif místní v té době si byl na tisíc procent jistý, že Hart je vinej, tak i u toho soudu to řekl, tak porota potřebovala jenom 6 hodin na to, aby rozhodla, že je nevinný. Nicméně v tom vězení zůstal, protože si měl odpikat ještě těch 305 let za ty své minulé provinění, včetně dvou útěků z vězení. Nicméně ve vězení nakonec moc času nestrávil. 4. června 1979 zemřel na infarkt asi po hodině cvičení ve fitku na vězeňském cvičišti. Začalo se teda spekulovat nad tím, jestli ho někdo neotrávil, anebo že nedošlo jako k nedbalosti tý ostrahy, že třeba mm -hmm. ho nehlídali dostatečně a tak, ale to se nikdy nepotvrdilo. To je rok 79, takže případ v podstatě zůstává nevyřešený a Hart umírá. Policie se teda nehodlala vzdát a v roce 2008 chtěla nechat znovu otestovat na DNA vzorky nalezený na místě činu. Částečně pak teda DNA souhlasila, souhlasila s Hartovými vzorky, ale neprůkazně, že z toho výsledku vyplynulo, že ty odebraný a testovaný vzorky by mohly patřit jednomu ze 7700 původních Američanů. Myšleno jako statisticky, to znamená, mm. že dvěma ze 14 nebo z 15 400 a tak. Jo, Rozumíme si, jo. že prostě to neukazovalo na jednoho konkrétního člověka. A policie se teda v průběhu let snažila najít nový důkazy. A celým tímhle procesem se zabývá ten dokument Keeping the Ashes, byste si ho chtěli pustit. Mě tam trošku teda iritovalo to, že celým tím příběhem jakoby provází místní rodačka a holka, která měla v tom roce na ten tábor jet, ale byla nemocná a nejela. Ona je jako známá herečka a zpěvačka z Broadwaye, má přesně ten Botox prostě v tom obličeji, takže tam jako chodí a právě jeho jako takhle. Ona je tam vlastně jako zbytečná za mě tom dokumentu, protože ona no mohla jsem to být já, to jsou takový Když ty jsi jako, a čičku, trošku mě to měla jako měla irituje, být. na druhou stranu ona, já jsem si pak jako hledala, ona v té Americe evidentně jako známá asi jako bude, takže pro nějaký jako propálení toho případu asi dobře, za mě zbytečná, ale ona tam právě uh, chodí jakoby v tom, v tom prostoru toho tím šerifem a za mě teda největší hrdina ten aktuální šerif, který právě se do toho jako pustil a spojil se s ženou, která vede organizaci, která pomáhá k rozlousknutí těch odložených případů a schromažďuje na to peníze. Už jsme tady takovýhle mm. organizace zmiňovali několikrát. A oni teda za pomoci toho šerifa vyhlásí veřejnou sbírku těch lidí. Protože samozřejmě, jako mě napadá otázka, ale logicky to bude podle mě otázka financí, že se zase dostávají do bodu, kdy ta státní laboratoř není schopná udělat adekvátní DNA testy, takže se musí sehnat prachy, aby to udělala soukromá laboratoř. Mm -hmm. Což je samozřejmě strašně špatně. Jako kdo jiný než ta státní laboratoř, která řeší ty zločiny, by tohle to měla umět na první dobrou. A ne, že budeš muset schromážit prachy, aby to někdo udělal pořádně. Jsme tady měli často, že, že museli to udělat ti soukromníci, aby se... Ano. Dostali nějakým výsledku. Takže oni vlastně ten šerif toho okresu Mike Reed se společnou organizací, dali dohromady teda všechny síly, udělali tomu jako kampaň a dali dohromady ty peníze. Uh -huh. Sehnali je a takhle, podle výsledků, které zveřejnili v letošním roce, A nelze, je, je to jako o slovíčkách, jo? nelze s jistotou říct, že se jedná o DNA toho Harta, protože ty vzorky nebyly úplný, ale na 99% se jedná o jeho DNA. A v podstatě ze všech odebraných vzorků, všech původně, jako původně třeba podezřelých a dalších lidí, je jako jediný, kdo jim z toho jako vylezl. Mm -hmm. Takže podle všeho to vypadá, že ta policie opravdu dopadla v tří malých scoutek, který ho pak teda porota osvobodila. A záplať pán Bůh za to, že ta karma ho dohnala jako jinde, ale samozřejmě v tu chvíli, kdy vy jste tím rodičem a oni ho jako osvobodějí a vy vlastně žijete v tom, že nevíte, jestli to teda skutečně udělal tak uh, žijete celý roky s tím, že nevíte, kdo vám jako vzal vaše dítě. Ale nakonec teda nějaký odpovědi jako mají. Oni jsou samozřejmě taktický, protože a opravdu tam popisují, jsou tam nějaké laboratoři a ten, a ten, uh, šerif říká, že ta policie opravdu nic neodflákla. Ona už v těch předchozích letech v ní třeba preparovali i ty spacáky, brali vzorky těch vláken, jestli si tam něco jako nenajde. Nakonec teda se hrál velkou roli ten vlast, ten otisk nebyl průkazný, a pak taky vzorek toho spermatu, který našli na, na místě toho činu. Takže uh, jako, asi si tady můžeme říct, že to byl hard. Oni Aha. to oficiálně říct asi nikdy nebudou moct, ale je to tak. Jinak co je takový jako hezký, že zase ten případ má jako přesah, kdy rodiče těch dívek si stali obhájce obětí a jejich rodin. Otec Michel Hughes, Richard Hughes, pomohl založit. Listinu práv obětí v Oklahomě a také radu pro očkodnění obětí po smrti své dcery a psychicky náročném vyšetřování a soudním procesu sám podal návrh zákona na vytvoření koordinačních center v Oklahomě, aby prostě ty příbuzní, ty děti, ty rodiče jako mohli někam přijít a mohli jako vědět, co se děje v tom procesu, že oni se cítili jako nedostatečně mm. informovaní a že. Prostě je tady pro vás někdo, kdo s váma pracuje, kdo odpoví na vaše otázky, kdo vám řekne, co se bude dít, co probíhá a tak dál. Součástí těch center je pak i kompenzační rada, která pomáhá s výdají na lékařskou péči těm rodinám těch obětí. Matka Lori Farmer, Sherry Farmer, založila oklahomskou pobočku Parents of Murdered Children a tahle ta organizace pak poskytuje pomoc a podporu rodinám obětí vražd. Takže... To Ten byl... dokument je strašně zajímavý, když se odprostíte na naholu, od na ale myslím si, že holu je Disney+, mm -hmm. já jsem to koukala na Disney+, Plus. Keeping the Ashes a nebo Strážce popela, je to možná přeložený. A ta herečka je zbytečná, to úplně vypusté, ale jsou tam právě i ti rodiče a třeba ty rodiče, té Lory, oni měli snad ještě další čtyři děti a je to taky to, že musíte jako fungovat a jít dál a je to, je to prostě samozřejmě, že když pak vidíte ty rodiny, je to to nejtěžší, že prostě někdo po nich truchlí a tak, ale ve finále to jako by dopadlo docela dobře, protože mají to, tu odpověď, vědí a, a můžou nějakým způsobem mít jako dál. To silný příběh teda. Hlavně mě jako překvapilo, je to takový, jako že se nás vždycky někdo ptá, jestli jako budeme mít o čem točit a tohle je třeba docela velký příběh, ale já jsem o něm třeba do té doby nikdy neslyšela a přitom je to jako příběh, který trval jako 30 let, má jako obrovský přesah a až prostě po, po no to už bude víc než 30 let, tak teprve teď jako našli nějaký odpovědi. No. Já mám ráda tady to, když se pak něco zjistí až po x letech. No, oni to samozřejmě nechali až jako do toho posledního dílu a já si říkám, tak teď se na to koukám a oni to jako nerozlousknou, tak normálně servu tu televizi z a rozfláká mi. Já, já, já pak musím napsat ten dokument. No, to uh, my vám to nebo vám to napíšeme třeba do, do toho popisu, ale je to Keeping the Ashes strážce popela. A je ne, to na ne, Disney+. Ne, Plus. Jeď to, jeď to připomenu. Ale jako je to hezky natočený, není to nějak jako a jako dramaticky, nebo jako, že byste u toho, jako, je to smutný příběh samozřejmě, ale jak už je to jako s odstupem, tam je na tom hrozně asi zajímavý to, jak to v těch lidech zůstává po desítky let a fakt trvá takhle dlouho, než se to jako vyřeší, no, tak. Teda, to jo? Tak. co máš ty? Já mám dneska příběh z 60. let. A taková klasika. Klasika. Nebo nic no prozrazovat, jdeme na to. Tak my se prohodíme a jdeme na to. Tak jsme zpátky. Ty jsi super zmrazila, Já jsem na tom hnusplejsu a právě zkoumám, jestli to je poznat, že jsme na No takhle, my tu kameru máme jako celkem daleko a vlastně nejsem schopná rozeznat. Nejsem. To Ale se tam krásně. A ani ti jde. <laughs> Mám dneska masakr v domě na Driscoll Street. Takže pohoda. Takže pohodička, lahodička. Uh, v rámci toho příběhu se podíváme do Texasu, konkrétně do Houstonu do roku 1965. Jaký je to století? 20. Ano. <laughs> ale já musím vždycky taková ta vteřinka, než ti to do sebe zacvaknou ty kolečka, tak tam je. Tady právě žili manželé Rogerovi, Charles Frederick Roger, ten byl hlavou rodiny, narodil se roku 1884 a tím, že už je to, jako fakt je to dávno, tak o jeho životě se toho nedá moc dohledat, ale co se ví, tak je to, že potkal dívku. Potkal dívku jménem Edwin, což byla nakonec i jeho budoucí žena. Oni se v roce 1915 vzali a žili společně v tom Texasu. 1915? Ano. A takhle, takže spolu žili jako takhle dlouho. Já no vždy, on, se, on, se, narodil v 84. To se narodil. A v 1915 se vzali. Počkej, takže, on se 84, narodil 1884, 94, takže on se narodil v roce 1884. Mm -hmm. Jo, dobrý. A vzali se 19, No, protože já jsem zvyklá na to, že tady většinou, když se voženíš, tak do pěti let jsi <laughs> I když u nás končíš, a ty si říkáš, že spolu byli nějak dlouho. <laughs> tak pardon. V roce 1915 žili v tom Texasu a oba teda pracovali v realitách a během toho se teda oba dva dopouštěli nějakých malých podvodů, ale nic velkého. Nakonec se jim narodila dcerka. Ta se jmenovala Betty a v tomhle případě nesehraje absolutně žádnou roli, ale jenom ji zmíníme. O to, o kom se budeme dneska bavit, tak je jejich druhý syn, takže bratr té Betty. On měl stejný jméno jako ten jeho tatínek, takže tatínkovi budeme říkat Charles a tady tomu budeme říkat Fred, jo, protože druhý jméno byl Frederick. Uh, ta dcerka Betty nakonec měla celkem krutý osud, protože zemřela, když jí bylo teprve 10 let když rodina měla vážnou autonehodu a je hrozný, že v tom autě jeli všichni čtyři a ta jediná Betty to bohužel nepřežila. Každopádně k tomu bratrovi. Ten Charles Frederick Rogers se manželům narodil na konci prosince roku 1921 a i v tomhle případě ta jeho historie není úplně dohledatelná, moc se toho o něm neví, ale co se ví, tak je to, že studoval na univerzitě v Texasu, ze kterého ale po nějaké době vyhodili. To bylo v roce 1941 a on byl podle všeho strašně chytrý. A netrvalo dlouho a šel na jinou univerzitu a šlo o školu University of Houston a tady stihl teda dokončit bakalářský titul z jaderné fyziky. On byl jako fakt hodně chytrý. On podle mě z té první školy byl vyhozený za nějaký kázeňský přestupky a moc tam nechodil a kašlal na to. Tady se teda už kousl, udělal tu jadernou fyziku a Uh, měl přehled v podstatě úplně o všem, co se dělo. To byl takový ten typ člověka, se kterým si mohla sednout a řešit s ním úplně cokoliv a může si s ním o tom popovídat. A do toho ještě všeho byl fakt strašně chytrý. On byl třeba výborný právě na tu fyziku nebo na matematiku a byl nadprůměrně inteligentní. Bohužel uh, se to pak všecko pokazilo. A nebudu říkat proč. Co se třeba týče i jazyku, tak dokázal mluvit plynule několika jazyky úplně bez problémů a to nikdy nechodil na nějaký lekce, on prostě si přečetl knížku a už pomalu uměl francouzsky. Když dokončil tu vysokou školu, tak to bylo v době druhé světové války a nastoupil teda do armády a stal se pilotem. Po skončení té války se vrátil zpátky do domu do toho Houstonu a nastěhoval se zpátky ke svým rodičům a tady prosím vás si našel práci, a začal pracovat jako seismolog a dokonce pracoval pro čerpací stanici Shell, že už tenkrát v té době jak měla fungovat. A ta práce mu teda vydržela skoro 9 let a není se čemu divit, protože v podstatě nikdo by tuhle práci v té době neopustil, protože to bylo skvěle placený a toho Freda to navíc strašně bavilo a všechny zarazilo, když po devíti letech najednou odešel. Neudál žádný důvod, ani tomu mu šéfovi neřekl, z jakého důvodu odchází, prostě řekl, že jde. A ten jeho šéf tenkrát čekal, že mu ten Fred řekne třeba, že se stěhuje, nebo že dostal lepší práci, anebo něco podobného. A místo toho přišel do kanclu a řekl, čau, já jdu. Byl teda nezaměstnaný a místo toho, aby se hledal nějakou jinou práci, tak se poflakoval. Jo, nic nedělal, bydlel u těch rodičů, vstoupil do klubu milovníků létání, tam byli teda hlavně muži, kteří za druhé světové války dělali piloty stejně jako on a, a dokonce si měl někdy v tu dobu Fred najít přítelkyni. To bohužel ale moc dlouho nevydrželo a zanedlouho se rozešli a když už jsme u těch vztahů, tak ten Fred u něho to bylo celkem hodně zajímavé, protože on i přesto všechno, že to byl inteligentní a celkem pohledný kluk, já jsem se na něj dívala normální fešák a ještě k tomu chytrý jaderná fyzika a tak, tak on nikdy neměl žádný dlouhý vážný vztah, že vždycky někoho potkal a trvalo to v řádech měsíců a pak se rože, rozešli, takže se nikdy ani neoženil a dokonce neměl ani žádné děti. Teď se přesuneme do roku 1965, do 23. června toho dne si synovec Edwin a Charles uh, začal si dělat starost o svoji tetu a strýce. On byl s nima v hodně blízkým kontaktu a často se s nima výdal a trávili spolu čas. Ten synovec se teda jmenoval Marvin Martin a byl to teda právě on, který jako první podal podezření, že jeho tetička a strýček jsou možná v nějakým problému, protože se mu dlouho neozvali. A začalo to teda všechno tím, že jak jsem na začátku říkala, oni spolu měli blízký kontakt a oni si psali, nebo si volali, nebo se navštěvovali a najednou jako kdyby se přestali ozývat. A on tomu nevěnoval moc velkou pozornost, protože si to omlouval tím, že třeba někam odjeli mimo město a někomu nic neřekli a udělali si prostě dovolenou. Ale když už to bylo několik dní, co je nevěděl a ani s nima nemluvil, tak se o to začal zajímat a rozhodl se teda rovnou kontaktovat policii. Všechno jim vysvětlil a poprosil je, aby to prověřili, protože on nebydlel v tom městě a měl by to daleko, tak pro něho bylo lepší kontaktovat tu policii, protože v tom městě nikoho jiného neznal. A té policii se to teda nezdálo a jeli přímo do domu manželů. Když přijeli ti policisti na, místo, na místo k tomu domu, kde žili, což bylo na ulici Driscoll Street, tak šli rovnou zaklepat na ty hlavní dveře a oni několikrát klepali, ale nikdo jim neotevíral. Což bylo trošičku jako podivný, protože jejich sousedí je také neviděli, nebyli ani v práci, takže bylo jasný, že musí mít doma a navíc měl Charles před domem svoje auto. A oni nikdy by nejeli nikam třeba autobusem, vždycky se přesouvali jenom tím autem. Tak klepali, klepali různě na okna, ale k ničemu to nevedlo. Nakonec se teda policisti rozhodli, že se do toho domu musí dostat násilím a doslova vykopli dveře, a věc, která je teda celkem zarazila a znepokojila, tak byly velké květináče za okny, které blokovali výhled do toho domu. Jim to prvně nedošlo, ani se snažili tím oknem podívat do toho baráku a viděli, jako něco jim tam předtím zavazelo. A pak, když se dostali do toho domu, tak si všimli, že všude jsou obrovský květináče s kytkama a nedáš si jako nějakou palmu velkou na okno, aby ti bránila jako slunku. Což je trošičku jako vyděsilo. Každopádně se tam dostali a začali volat na ty manželé a začali prohledávat celý dům od sklepa až na půdu. Nikde manželé nenašli. A hlavně nic nenasvědčovalo ani tomu, že by v domě proběhl nějaký trestný čin, že by tam byl nějaký zloděj nebo nedej bože vrah. Měli postlan, uh, postele, Nikde nebylo nic rozbitého, nikde žádná krev a vypadalo to, jako by se manželé zbalili a někam odjeli. Což ale bylo zvláštní, protože venku jim pořád stálo to auto. Každopádně záhada se pomalu blížila k vyřešení v momentě, kdy policisti prohledávali kuchyni. Jeden z nich otevřel mrazák a lednici a tam našel několik kusů neuvařeného masa. A bylo mu divný, že to maso není třeba ani v sáčku. Že to maso je tam tak halabala položený, bylo teda naporcovaný. A což byla pro ně v ten moment další věc, která je utvrdila v tom, že. Tak byly, byly to 60. roky a lidi se podle mě taky kýdlu chovali jinak, než teďka, že necháte, vyhazujete prachy a je vám jedno, že vám tam zně maso. A říkali si, mají tady několik kilo nějakého vepřového, uh -huh. mají to v lednici, ani ne v mrazáku, a vodili by někam takhle. To si říkali, že to je trošičku divný. A vypadalo to teda jako vepřový, ale nebylo to vepřový. Zjistil to policista jménem Balok, zjistil to hodně brzo, když vysunul šuplík na zeleninu. Tam místo zeleniny byla lidská hlava. Ah, je tu mama mrazák. Je tu mama mrazák. Mama mrazák in the game. Ta hlava patřila nějaké ženě a to nebylo všechno. On potom, co to jako rozdýchal, Aha. tak otevřel druhý šuplik a tam byla druhá hlava, mužská hlava. Aha. V ten moment uh, jim teda došlo, že nejspíš našli manžele, co žili v domě. Na místo okamžitě dorazili posily a bylem, během ohledávání kuchyně se našlo několik dalších kousků lidského masa. Dokonce se k tomu vyjádřil i soudní lékař, který tvrdil, že ten, kdo to udělal, tak měl na to čas. Že, že musel fakt být hodně, jak se to řekne, Ti pečlivý. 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 Píťo musel být hrozně píťo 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 pečlivý a měl na to klid, protože ty těla byla rozřezaná opatrně a ten dotyčný, co ty těla porcoval, tak prý musel mít znalosti v, z oblasti anatomie, že fakt to bylo jako perfektně provedený a bylo teda potvrzené, že těla v mrazáku patří Edvině a Charlesovi Rogerovým. Podle toho soudního lékaře, který prováděl pitvu, tak k vraždě došlo zhruba tři dny před nálezem těl, takže 20. června, což teda mimochodem vycházelo zrovna na den otců. A těla nebo, těla nebo respektive části, části, těch těl zamířily na pitvu, kde se lékařům nakonec podařilo zjistit, jak manželé zemřeli. Muselo to být teda ale hodně náročný, protože vyprávíme tady, že našli jako po kouskách, jenom ta hlava byla v celku, takže si ten doktor musel dát fakt jako záležet. Je třeba zajímavý to, že spousta částí těl chyběla. Části těl, spousta kousků těla chyběla. Že třeba nikdy nenašli určitou část třeba nohy. Že mm -hmm. když byste to jako poskládali jako pucle, tak to tělo nesložíte, protože hrozně moc toho chybělo. Nikdo neví, kde to je. Já se nechci Jím, počkej, jako Já fakt, nevím, kde neví. te, fakt to neví, kam to zmizelo. Neví se, kde jsou ty ostatní Takhle, části. pár nápadů by jsme měli. Že? Po zkušenosti. <laughs> no já budu mít možná malilinkatý. Uh, já, já mám prosím vás dneska svojí zásobu. Indici, nějakou indici. A <laughs> Prosím vás, když už už toho, někdo mi posílala fotku na Instagram, že našel bar, který se jmenuje ne, ne Lobotom, ale Lumen. Vždycky říkáme, že není žádný lumen, tak je bar v Maďarsku. Je to v Maďarska. Ne, já jsem dneska tom, jak mluvím. Uh, takhle, co se týče té smrti, tak zajímavé je, že každý měl zemřít jinak. Pokud jde o toho Charlesa, tak ten měl být doslova umlácen kladivem. A i když jeho žena měla zranění, které odpovědají taky tomu, že ji někdo brutálně ubil kladivem, tak nakonec se přišlo na to, že ji útočník střelil zezadu do hlavy. Ten Charles, a teď nejste. Měl navíc vydloubnutý oči, měl uříznutý penis a oba dva neměli pohlavní orgány. Ten útočník je musel rozříznout a zjistilo se, že jim byly výmuty orgány v těle. Uh -huh. Takže neměli oba pohlavní orgány rozříznuté jako, jako vepř na porážce a všechny orgány byly pryč. A ty orgány jsou taky jedna z věcí, která se postrádala, protože ty se taky nenašly. No, ale pak se zjistilo, že podle všeho byly spláchnuty do záchodu, protože se našly nějaké zbytky v těch, těch trubkách. Policistou netrvalo dlouho a měli prvního podezřelého. A asi nás nepřekvapí, že jako první byl naráně jejich syn Fred. No, a to jsem se chtěla zeptat, že je zvláštní, že se s nimi vydal ten jejich synovec. A vlastně tím pádem byl Fredův bratranec. Že jako neskontaktoval toho Freda, že evidentně s tím Fredem se teda nevídal? No on volal do toho domu a nikdo to nebral. A tam ne, ani a že, ten... že jsi jako říkala, že šel jako na policii, protože ne, on neměl totiž, jako kontakt on totiž, on totiž neměl jak toho Freda skontaktovat, protože ten Fred bydlel v domě s těma svýma rodičama a on jim volal do toho domu a nikdo Ej, to nebral. Jo, logicky. Víš? Hmm? Hmm? A mobily nebyly, takže... Se... Mobily nebyly. Uh, Stal se teda prvním podezřelým, protože věděli, že ten Fred tam s nima měl bydlet ale nikde nebyl. Během toho ohledání domu nakonec narazili i na pár věcí, že třeba v koupelně byla malá kaluž krve, které si předtím ale nikdo nevšiml a ta krev byla i na klice do ložnice toho Freda a v pokoji syna toho, těch manželů tak našli celkem zajímavý předmět a to byla malá ruční pilka, kterou by se právě to tělo dalo hezky rozřezat. On byl sice podezřelý, ale policisti ho nemohli vyslechnout, protože se po něm slehla zem. Netrvalo dlouho a bylo po něm vyhlášeno celostátní pátrání a dokonce se prověřovaly i lety z Texasu, jestli třeba neodletěl ze země, ale bohužel Fred se nenašel. Já si třeba myslím, o když ty těla našli podle toho soudního lékaře až tři dny potom, co je někdo zabil, tak vlastně ten Fred mohl mít klidně tři dny na to z té země prchnout. Oni to bohužel mohli řešit až tři dny na to. Uh, během toho pátrání tak se ti policisti dozvídali celkem zajímavé informace o jejich rodinných vztazích. Ten syn a rodiče totiž vůbec neměli hezký vztah, jak se na první pohled mohlo zdát. Oba ho měli psychicky týrat, měli ho využívat, takže si na, na jeho jméno třeba brali půjčky. Museli jim odevzdávat peníze, veškeré peníze, co si vydělal. A jak víme, on si vydělával velice dobře. A policisti se na to začali zaměřovat a došlo jim, že by právě toto mohl být motiv k té vraždě, že mu v podstatě ruply nervy a rozhodl se těm rodičům pomstít. On sám teda byl celkem podivín a to teda vypověděla hlavně jeho rodina. Ten Fred sám neměl, jak už víme, žádnou holku, neměl ani žádný kamarády, se počasí ukázalo a že prý často se chodil sám procházet po ulicích v noci, aby nikoho nepotkal a rád byl sám. Každopádně největší záhada je ta, že syna, který s největší pravděpodobností brutálně zabil svoje rodiče, tak zmizel. <laughs> Ta věta nedává vůbec žádný Syn, který s největší pravděpodobností, asi to, to si chtěla že tak zmizel. <laughs> tak zmizel. A do dnešního dne se neví, kam... Ne. Jo, kam tenkrát utekl. No ale tak ale! Počkej, nebyli žádní svědci, co by ho někde poznali. Nikomu se ani nesvěřil. Někteří jeho sousedé tvrdí, že žil v horách poblíž toho Houstonu. Taky tu byla varianta, že utekl do Kanady ještě dřív, než se na vraždu přišlo a on byl podezřelý. Ono je těch teorií a verzí strašně moc. Dokonce o tom byly i napsány knihy. Ta první je z roku 1992, jmenuje se Muž v travném povrchu. Takhle, tak... To je možná ta verze, že žil v těch to horách. To si určitě nepřečtu, protože když to nemá řešení, tak přece nechcete číst knížku, která nemá. No počkej, řešení. on tady má svoji teorii. Ten tam, takhle ty knížky, když byly napsané, tak každý ten spisovatel tam dal nějakou svoji teorii. A tady ta, a z toho 92. tak ta verze je taková, že Fred byl tajným agentem. Hmm. Počkej, a byl součástí atentátu na prezidenta Kennedyho v roce 63. A on si o tom všem vedl záznamy a jako o tom atentátu na toho Kennedyho. Tam si jako vypsal srdíčko, že to udělal. A ten deník našli jeho rodiče že on musel ty rodiče zabít, protože zjistili, že on se zúčastnil atentátu na Kennedyho. To byl přesně ten důvod, proč uříznou tátové pindíka. Jako, chápete? Jako, Ta ti přečte denník, no, tak může než pindu. Já bych jako, já nechci říct, pochopila, jo, ale že někoho zabijete, protože vás týrá, jasně, nebo že třeba něco ví, nepohodlný svědek, dobrý. Ale proč mu budete řezat pohlavní orgány? Jsou to vaše rodiče. Jako nikdo nechce vidět pohlavní orgány našich rodičů. To je hrozný, no. Ještě jim je jako řezat. Jakože. Ah. Jako agent byl, ale možná agent VC No a pak je to ještě jedna teorie. Ta je podrobně popsaná v knize The Icebox Murders z roku. Četla si v obě ty knihy. Dě, já jsem jo. si právě udělala pořádnou přípravu, můžu vám pak knihy doporučit. Je to z roku 2003 a napsali je napsali manželé, kteří v Justnu žili. A příběh těch je fascinoval celou tu dobu, co tam žili a dokonce se teda rozhodli, že tomu přijdou na kloup. A v jejich knize popisují, že manželé toho syna týrali a to jak psychicky, tak i fyzicky. Hlavní tyran podle nich měl být ten jeho otec. Z toho důvodu to měl odnést víc jak ta jeho matka. A pak je ještě další teorie, že utekl do Mexika, kde pracoval jako horník a kde ho nakonec jeho kolegové umlátili krumpáčem. Lidi mají skvělý fantazie. Miluju to. No jako tohle je příběh, ze kterého bych se do Kanady teda vyexpedovala já, protože se toho zblázním. To a počkej, a ještě, ještě tohle... poslední věta, ten Charles Frederick byl prohlášen po deseti letech za mrtvého. No, bude, jasně, jasně. takže Fred prostě není, to je perfektní. To mám nejradši tyhle příběhy. To mám nejradši. Rodiče tohle v mrazáku a senátor nikde, no. no. Hustý, to, to je příběh tohle. Já jsem povodně <laughs> chtěla jako říct, že já jsem dneska to totiž viděla. Víte, co to je? Jakože jsi říkala, že nikdy nevydržel s žádnou holkou moc dlouho ten Fred. No. Tak mě napadlo, jestli náhodou na není Leofil. Víte, kdo to je Leofil? <laughs> to jsi viděla. <laughs> to je můj oblíbený video. Já prostě miluju Leonardo DiCapria a jeho opouštění holek po 25. roku věku. A prosím vás, Leofil je muž, který prostě uh, si hledá holky jenom mladší 25 let. To znamená, že ty musíš pasej, já už jsem pro něj mrtvá, ale, <laughs> ale uh, že se tomu říká, se to vymysleli na TikToku jako Leo. Leofell. já jsem dneska viděla to video, bylo to strašně vtipný. Ale pozor, vtipný. ale pozor, mám tady Game Changer. Podle všeho randí Leonardo DiCaprio z Gigi Hadid. Ne z Gigi. Jo, je to, je to Gigi. Gigi, pak je Bella. Be Bella je ta vytažená. Jo. Gigi, no. A ty je 26, pokud se nepletu. Co je ona randí s DiCapriem? Můra jedna. No tak počkejte zase, jako za mě to je jedna z nejnehár... <laughs> Ty jsi se ne, že jde mě nakazit. Ty mě nakazila. Nejnádhernější ženská. Ona je krásná, no. No, takže, no, to je, tak to jenom mě napadlo, jestli třeba Fred nebyl Leofil, že by prostě, tak ono potom samozřejmě to k těm uh, ženitbám a vdavkům nedotáhnete, <laughs> když jako si hledáte holky, kterým je 20, že jo, logicky. No, ale tak to, jsem to, teda rozčíla, Já jsem já... teda Taky očekávala, že to bude mít šťastnější konec. Bohužel, to jsem zjistila až na konci příběhu. Dobře. A já se omlouvám strašně za moje přeřeky, ale normálně, když jsem to četla, Dobře, já jsem se na to tak soustředila, ale já jsem měla takhle opičku v hlavě, která mi fotříkala: říkala pozereš, to, pozereš to. A to, já. To, to, To to. Takhle to máme dost často. Já to mi mám dost často. Já mám dneska e-mail, který bych Barčeho nečetla a, a já bych vám ho chtěla přečíst, protože je to strašně dobrý. No, tak půjdu. Jo. Takže, počkejte, já jsem si udělal screen, ale možná bude nejjednodušší, když já si to tady otevřu. No, prostě, to je zase příběh všech příběhů. A ten nejlepší že si uděláš jako screeny a pak zjistíš. A ho nenajdeš? Že... Ne, ne, co pak nenajdeš, ale uh, on není celý. <laughs> jako není tam ten konec, ale on v podstatě asi jako není úplně důležitý, ten konec. Nevadí. Tak. Tak tedy, jo, přišel nám e-mail a za ten moc děkujeme. Psala ho, tuším, Šárka říkala, že nemusí být anonymní, protože ona už svém okolí tenhle příběh vyprávila, takže to není nic stejného, jo. Tak tedy, pracuji jako delegátka cestovní kanceláře a obvykle se trvávám na jednom místě v zahraničí po celou sezónu. A každý týden přijedou noví klienti na dovolenou. Květnu 2018 mě tedy cestovka poslala na čtyři měsíce do italského letoviska Rimini, kde jsem bydlela v malém hotelu na pláži. A každý týden jsem se starala o nové klienty cestovní kanceláře. Hned první týden přijelo 18 Čechů. Dobře. Vše se zdálo být v pořádku, ovšem zvláštní věc byla, že jedna z hostů byla žena jménem Ivana. Přijela do hotelu sama a z papíru jsem zjistila, že má v plánu zůstat 12 turnusů. Tudíž si zaplatila tři měsíce dovolené. Než ji začnete závidět, ještě nezáveďte, nebude co. Bylo to zvláštní, ale nebrala jsem to nějak podezřele. Bydlela v pokoji přímo vedle mě a čase jsem si všimla, že má ve svém pokoji několik mužských návštěv denně. Abych to zkrátila, Přijela do Itálie na v uvozovkách dovolenou, ale vydělávala si tam jako escort madam a ne jen tak jaká. Specializovala se na specifický druh sexuálních hrátek. <laughs> to jsem ale zjistila až po odporném incidentu, po kterém jsme tuto ženu nalezli mrtvou v neuvěřitelně hnusném stavu. Tu noc jsem viděla, jak do jejího pokoje přichází mladý, snědý, pohledný muž asi 25 let. Vypadal jako Bruno Mars. Řekla jsem si, že má prostě dalšího klienta. Byla velká bouřka. Ráno byla však nalezená pokojskou, mrtvá na své posteli. Udušená fekáliemi. Ona se totiž specializovala na praktiku, kdy jí muži kálejí do úst. Nyní už vím, že se tomu říká human toilet. Tu noc jí tedy tento kluk vykonal potřebu do úst, což bylo zjevně domluvené. Ovšem, a teď to přijde, prosím vás, jo. Takže příběh se skleněnou deskou stolu úplně pozbývá jakýhokoliv významu, protože teď to všechno přijde. pro vás, pokud jste do teďka jedli, odložte to na chvilku. A, teda tu noc jí ten kluk vykonal potřebu do úst, což bylo zjevně domluvené. Ovšem, Nasedl jí na ústa a vykálel se do jejich úst nejspíše tak brutálně, že se tím udusila. Nejspíše ji nezabil umyslně, ale ve, dejme tomu, víru vášně, jí zasedl obličej a nevšiml si, to je strašný, já vím, ale prostě to nejde. Že se slečna dusí, když jí kálal přímo z do krku. Budíš ke ctižárce, jak to hezky jako popsala detailně, jako že jí kálí z do krku. Hnus, hnůj, grc. Až po čase se mi doneslo, že byl muž nalezen a odsouzen za neumyslné zabití. Mrtvá Ivana byla převezena do Česka a během pitvy našli fekálie onoho muže v hrtanu i hltanu a další fekálie dvou dalších mužů v jejím žaludku. Zřejmě klientů z předchozího dne. Ty. Dokonce nalezly i sperma osmi různých mužů v jejím uchu. Netuším, co tam prováděli za prasečiny a doslova kurvačiny. No hrůza. Jen si představte majitele cestovní kanceláře, když musel vysvětlovat její rodině, jakým stylem skonala jejich dcera. V Blesku byl tehdy jen malý článek o smrti Češky v Itálii, detaily vynechali. Možná to ani nevěděli. Od té doby se vždy hrozím, když vidím, že jeden z klientů cestovky je samotná žena. Snad se mi už ale nikdy nestane, že budu mít jako klientku fekální prostitutku. Pokoji, kde žila, se již neřekne jinak než kurvinec. Jako takhle. Uh... Když úplně odsadíme ten příběh samotný, že chudák paní Určitě, ale... Být statečná, jako že si tohle necháš jako provádět. Jako pochopíme, už jsme tady řešili všechny možné praktiky, protože to prostě, chápeme to. Já chápu i nějaký py, jako ně jak že prostě se jako čůraje na sebe dopusit. To ještě jako, jako čůrání do pusy jsem si schopná <laughs> pochopit. <laughs> jsi si schopná pochopit čurání do pusy. Ale že si hodě... tebe chlap udělá za chudovou počkej, jakože chápeš to, že teda... A teď jako, počkejte, a teď jako, jako prostě já mám spoustu otázek, jo. Já mám prostě spoustu otázek. Jakože a potom co? Jakože... a to, to je jako všechno. Tak uděláš... P... Ne další. počkej, ne, počkej, a pak jako co? A pak teda dojde na ten steak? A líbají jako... se potom u toho? Já si třeba nebo... myslím, jestli to není třeba součást nějakého jako vyvrcholení. Že třeba, že proběhne ten akt a když a jako už ví, před, že to třeba tak na to něho jako jde, dokončí sám. Já, třeba, já nejsem chlap a nevím, jestli jde ejakulovat a kakat zároveň. No, ale... no počkej, ejakulovat, když to měla v uchu, tak asi... No a to, bo, to, ne, a to bylo jeho sperma, to se neví. Ví, já jsem to si neví. Představila, takže jako představuji tak, že na ní seděl, kadil a u toho se jako honikal. Třeba. Víš, aby jo, se jako dodělalo. Protože... No počkej co se to děje na tom světě. Jakože pro mě už bylo two girls, one cup moc. Ale cože? Ty neznáš two girls, one cup. Two girls, one cup? No tak to se zaručeně pobleješ. Ne, to je, to je jako kdyby erotický video. A je to snad nejznámější lesbický erotický video. A nevím, jestli jsou lesbičky, ale jako tak se nám a to to Girls One Cup, protože, protože mají... A tak to nějak ze, ze stručný, Já to právě přijde, ze jako, že, jako oba, ale, obal to. Ale nějak. fakt se na to podívejte, jestli chcete, ale varu vás. No, já svědcem mám 12, tak to ne. Když mám z ruka páně? Ale uh, to bylo poprvé, že jsem fakt si chtěla, jako, jako fakt jsem šla málem na záchod, je to nechutný. Prostě má jeden cup, jako Kelímek, mm -hmm. a oni do toho třeba kadí a ona točí jak zmrzlinku toho vínku a pak to jí a pak se tím jako pomazává a Aha. pak jí ta druhá nakadí a dělají to všechno s tím kapem. Tak to je taky moc hezký. Ale netušila jsem, že to jde takhle napřímo, že jakože, jak to je fekal toilet? Aha. Ne, fekal. Ne, to bylo Počkej, něco, co jako, bylo? že... No, to úplně skvělý název. Moment. To, já to hledám, vidět, Co si to přitáhla sem dneska? <laughs> <laughs> jsem dneska? Já, tom... já jsem, třeba čekala, že právě... <laughs> Human tata... toilet. Human <laughs> toilet. Dobře. A tak aspoň víme, tak nechtěla si už chápu, proč to nechtěla dělat doma, že odjela do Itálie kvůli tomu. Ale počkejte, jako dokážete si představit, že jste ta ženská, já prostě... Dobře, lidi zrušují jako různý věci. Měli jsme tady už těch úchylů jako hrozně moc, ale mám si, že tam jako to jsou přece těžce vydřený peníze. Jako, když pominete to, že zemřela, což samozřejmě je nejhorší část, ale jakože tohle děláte. Já jsem vůbec nevěděla, že to existuje. Já jsem si fakt třeba vždycky představovala, jak jsme řešili stoly, že se to prostě někomu líbí. Jasně, jasně tak jasně, to, chápu, to chápu, dobrý. Ale takhle jako napřímo. Přiště, že vám jako někdo na do pusy. A třeba třikrát za den. Vy to jako sníte? Bleh. A pak se já, ještě... jenom, já jenom doufám, že to je královsky zaplacený, protože to jsou teda těžce vydřený peníze. Tak když 12 turnusů, tak asi... Takhle, uh, prosím vás, pokud se vám třeba posloucháte nás po cestě do práce a dneska se Pánu vám nechtělo, důže. tak uh, věřím tomu, že dneska se rovně těšíte, <laughs> protože věste jsou i horší práce. Hej, tak tohle jsem nečekala. Já jsem čekala všechno. Já jsem čekala všechno. Ale tohle ne. No a tohle a je taky to to ten si... moment, kdy se tomu jako nechceš smát, protože prostě slečna samozřejmě zemřela, je to strašný. Jasně, ale... proto říkám, že to jako oddělujeme, my se tady bavíme hlavně o, to, o o, té věci, co se stala. Já si myslím, že jsem v tomhle hrozně vzdělaná, že mě nic nepřekvapí, co se týče nějakých erotických no, a ale... co tady jako dva roky jako vyprávíme o hrozných věcech, tak už jako málo co nás jako vyvede z míry, že bychom si řekli, že většinou to je tak, že někdo něco vypráví i my, hm. hm. my už jsme jako zvyklí na cokoliv, ale tohle teda... To je extrémno. To je jako extrém. Jako kdybych chtěl pokadit, tak chápu to, je jako v pohodě, ale na, na, doslova nasadat do pusy. Je, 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 já nevím, co mám říct. Já jsem zase <laughs> rozešokovaná. <laughs> no, <clears throat> když sám řekne dcera, že jde do Itálie pracovně, tak si to zjistěte, evidentně Italové mají vytříbený vkus. Hlavně, prosím vás, když byste to schvalovali nebo jste tohle vykonávali, tak hlavně, prosím vás, si kontrolujte, ať vás nezasednou. Z jo? Vždycky z Prosím vás, radši riskujte zásah do voka, jo? Než... No to musí taky pěkně pálit. Ty vole, mě dneska... To byla moje točená zmrznená rovnou do kelímku, tohle, ale... Ty to! asi to necháme už ležet. to necháme být. A tento příběh a... jen tak nezapomenu. Nikdo ho nezapomeneme. Šárko, nemáš ještě nějaký zážitky Přiš. z hosty v Protože já už nemůžem. A já to čtu a říkám si. A ono to je nejlepší, jak se to stupně, Právě. Dálepší. No, nic. Dobře, tak to máte od nás jako takový bonus. A, teď, a, teď, počkej, a teď, teď, teď si představte tu modelovou situaci, že třeba uh, je to takový to, jak jako někoho přemluváte k tomu, aby se nás jako poslech. A jedete s někým třeba v autě a říkáte, tak já tě pustím nový díl opravdu i zločinům, třeba se ti to bude líbit. A tam my tohle my. As tak tenhle dělat si nikdo nepouští ne, tak díl, no tak jestli už se to překonali, Aha. tak teď už, už, už pozdě bych honit, ale omlouváme se všem, co kvůli tomu opustí náš podcast, ale prostě muselo to tady To tady zaznít, protože ten Muselo to ven, příběh. doslova, to, to, k nám prostě patří. Tvůj příběh dneska nepřekonám ničím, ale Skrovala jsem si na TikToku, to já ráda. A jsem tam, kromě bezáru, narazím i na něco zajímavého, co mě třeba i vzdělá někdy, což se stalo teď. Já jsem narazila na jednu zajímavou věc a jde o jeden rituál, který se provádí v indonéských horách v jižní provincii. A prosím vás, tady žije původní obyvatelstvo a ten jejich kmen se jmenuje Toraja. A oni dodržují stále staré zvyky, tradice a jedna z těch tradic je teda celkem děsivá. Mm -hmm. Z mé strany a podle mě ze strany nás všech trošku nepochopená. E, jde o to, že ti místní obyvatelé se ke smrti staví úplně jinak než my. Oni, když člověk umře, tak my truchlíme, je nám to líto. Samozřejmě věřící na to zase můžou nahlížet trošku jinak, ale i věřící na pohřbu pláčou. Rozumíme uh -huh. si. Ale oni se k tomu staví tak, že to je vlastně super, že ten člověk se dál posune v nějakým tom svým duchovním životě a jednoho dne se zase vrátí. Uh -huh. A kvůli tomu přistupují hodně zvláštně k pohřbům. A jde o to, že pokud ve vesnici někdo zemře, tak proběhne samozřejmě pohřeb. Jenže může nastat situace, že ta rodina na ten pohřeb nemá peníze a nemůžou mu ten pohřeb zaplatit, aby měl nějakou úroveň. Tak v ten moment prosím vás, se ten nebo štík zabalí do několika vrstev látky zůstane zabalený v prostorách mimo domov, aby se zabránil nějakému rozkladu. A teprve potom, co ta rodina našetří ty peníze, což může trvat i několik měsíců, tak až potom je daný do toho hrobu, až našetří. A teď prosím vás k tomu samotnému pohřbu. Ten pohřeb trvá několik dní a mně se to zase na jednu stranu líbí, že to není pohřeb jako pohřeb u nás, ale oni tam je to tělo, což je trošičku jako morbidní, ale se jde se celá vesnice a oni kolem něho tančí, zpívají a je zakázáno plakat na tom pohřbu. Takže i kdyby se ti chtělo brečet, tak musíš jít se vyplakat někde bokem, protože, jak jsem říkala, berou to jako novou fázi života. Teď se ale dostaneme k tomu, o čem chci mluvit. To totiž není to nejlepší, ale bylo potřeba si říct tady ten celý jejich proces. V té vesnici se jednou za tři roky konají rituály, nebo respektive rituál. Při něm se sejdou všichni, kteří v minulosti v okolí pochovali své blízké a společně těla svých blízkých ze země vykopou. Uhum. Dokonce se někde uvádí, že jde doslova o festival, který nese název buď Manene nebo Manény, nevíme výslovnost tady těch kmenů, takže radši říkám obě. A dokonce uh, Takhle, probíhá to tak, že ta rodina potom, co vykupe toho příbuzného, tak ho očistí. Dají mu čistý šaty, umyjou ho a potom, ono je to trošičku až jako úsměvný, protože jsem z toho fotky a je strašně jako rostomilý, oni s ním dělají běžný den, co by dělali, kdyby byl živej. Takže třeba, když to byl kuřák, tak mu dají cigáro do pusy. Ale jako, a je, je, nějaký limit, jako, jak dlouho leží v té zemi? Podle mě, dokud se nerozpadne. Oni jsou teda podle všeho všichni mumifikovaní. Jako, že byli... Tak to jo, protože, protože kdyby se vytáhli kostru no, po tak, nějakých letech a, no, a, a, pak se vám tam prostě děda rozsype rozvíš, <laughs> když ho posadíte na židli. Ne, že... ne, ne. Oni jsou fakt jako mumifikovaní a do to vidět i z těch jsou fakt jak mumie. Uh -huh. Ale Oni je vlastně jednou za tři roky takhle čistí, dají jim úplně čistý šaty a i hrozně jim mají třeba. Rodiny večeře a sedí tam s tím mrtvým dědou. Ale oni dělají jakoby nic a chovají se k tomu člověku, jako kdyby byl naživo. Takže mu tam zpívají, povídají si s ním a chovají se prostě k němu, jako kdyby byli naživu A všichni se samozřejmě fotí. Takže tady z toho festivalu, protože už se z toho stál v podstatě festival, protože tam jezdí i turisti, tak i e, spousta fotek. Uh -huh. Je to fakt děsivý, protože tam jsou třeba i malí děti a pak tam jsou úplně staří lidi, fakt od všeho něco. A dokonce teda po tom, co ty lidi vykopou, tak nastává i oprava rakve. Mm -hmm. A pokud už je ta rakev rozpadlá, tak se ve většině případů vymění za novou. A obyvatelé toho kmene teda věří, že ty duše toho zemřelého se jednoho dne vrátí zpátky do té vesnice a je potřeba mu tu cestu zpříjemnit. Takže vlastně, aby byl furt jak ze škatulky, aby to měl pohodlný, čistou rakev, čistý hadry, tak ho jednou za tři roky takhle vytáhnou. A oni dokonce, dokonce mají takový strach z toho, že kdyby těm svým blízkým nedali tu úctu, takže by se už do té vesnice ta jejich duše nikdy nevrátila. Mm. A pravděpodobně se tam ani lidi nestěhují z té vesnice, protože se bojí, že když se odstěhují někam daleko, tak ta dušička už si nenajde tu cestu zpátky. Takže prosím vás, takhle v Indonésii uctívají své blízký. Já si myslím, že to je nějaký for, ale fakt se to tak jako děje. Takže to je festival Vykop baby s dědou. Vykop baby s dědou. <laughs> Kupím nový hadry Ne, takhle. Mám... Nápad na nejbizarnější situaci na tom festivalu, jo. Ovdovíte. Zemře vám žena. Nejdete Najdete si novou. Ale je festival Vykop ženu. <laughs> Takže máte novou rodinu, novou ženu, nový děti a vykopete tu bejvalou. A s tou pak s tou novou ženou posedíte u té večeře. No a to si vem ještě, že tam... No a to je krásný, No jo? to je nádhera. No? A ještě si vem, že bys byla přítelkyně toho vdovce no? a ještě by kupoval šaty pro tu bejvalku. No? No, tak Takže vy prostě se nezbavíte bejvalky svého starého ani po její smrti. No tak to je nejhorší, co jsem takhle s příbuznými, samozřejmě to je v pohodě, ale no nechceš, aby vykopal, nechceš, aby vykopal svoji bejvalku a to s váma po větěře, ale ještě kupoval nový hadry. No nevíš, jako. Takže prosím vás, tohle k nám patří, hrozně mě to zaujalo a je to fakt creepy, zadejte si to na TikToku. Až, až zemřu, zase. tak mě prosím vás. Já tě budu vytahovat každý rok. Ne, ne, normálně spal, tady dejte mi pokoj. Já už si nikam pracovat nechci, mě to úplně stačí. Tak já bych tě každý rok bych rozptýlala kousek tvého papela, ale jen takhle, špetičku. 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 Na chleba. <laughs> já bych chtěla, abys si snědla. Ty jsi se, se zbláznila. Dobře, a kdyby jsi skápla dřív ty? Tak mé tělo dejte na orgány. A ale to mi teď a říkala, a to mi říkala kamarádka, co byla takhle, a, protože studovala medicínu, že říkáme, prosím tě, hlavně nikdy si nedávej na orgány. Že pak se na tobě budou učit medici. No tak jako na orgány, tak na orgány jo, ale nohy ruce. Ne, co? ty bys to pohlídala. Já to pohlídám. Ty bys tam stála, aby vzali já, jenom potřebné ne, orgány. Ne, já prostě dohlínu na to, aby tvoje orgány dostaly samý hezcí lidé, ano. co nás poslouchali. Pokud nás nes... Já udělám nějaký... Projde historie. A když neprojde kvízem, tak nedostane, tak nedostane orgán. ledvinu. Tak. Takže dnešní příběh byl opět nabitý, dnešní díl. Uh... Já mám prostě Víš co, já bych chtěla poděkovat všem, co jste přišli na naše besedy. Já nevím, když ten doděl vyjde, Jestli ale jo, to ještě budeme mít před náma minimálně hradec. Minimálně. Minimálně, minimálně hradec. hradec. Minimálně hradec. Ano, že jste chtěl, z lásky. Ano, že jste, že jste z, z lásky. Že jste z lásky. Že jste s náma z lásky a že si vážíme toho, že jste nám to všechno tak jako vyprodali a přišli jste v tak hojném počtu. A snad vás to bavilo, to doufáme, že vás to bavilo. A, a že se třeba, my jsme chtěli třeba na jaře, otázku je, jak to bude vypadat samozřejmě, protože tam nechceme sedět v rouškách všichni, takže samozřejmě, když, když to půjde, tak se zase uvidíme třeba v zimě. Když pán Bůh dá, tak, když tak se dá. uvidíme, protože jste fakt skvělí a úplně nás to nabíjí. Si do té doby já se nevystřelím do Kanady z tohohle příběhu. Takže a tak, taky by se hodilo poděkovat vám všem, co jste to do, do poslechli až sem. To, je hodné. Dostáváte od nás zlatého bludiště jaká za odvahu. Já normálně <laughs> jsem Možná. Jako postižený, já mluvím a já chci říct nějakou větu, že ti chci říct třeba, sluší ti to, seš moc a já zapomenu třeba krásná. Možná bychom mohli, vidíš to je tím, že už jsi starší, proto Leona do <laughs> už si nehledá holky přes 25, protože tím se tohle nestává. Tak, děkujeme vám všem, zůstaňte nám na svobodě a naživu. Budeme se těšit zase příště třeba dostaneme nějaký dotace na to, že jsme jako takhle fofr. Že jsme jako, jako Jako jsme vychylený trošku, tak jsme v pohodě. Vychylený. Mějte se nám krásně. Mějte papa. se. Papa. A zůstaňte na na svobodě. To jsem říkala, že to nepamatuješ. <laughs> Nebo počkej, řekla jsem to? Nebo jsem si to řekla jenom ve své hlavě a myslím si, že jsem to řekla. Podíváme se na video. Ale lepší dvakrát, než ani jednou. Tak jo. Jo? Tak pa. Pa, pa.